Příběh Aničky je inspirován skutečnou událostí. Stačilo málo a vše mohlo být jinak. Je, málem bych zapomněla, něco jsem ti koupila. Je, děkuji. Zlatíčko, teď nemůžu. Jinak pracuji, aby jsme měli penízky. Hned jak to dodělám, tak za tebou přijdu, jo? Tak jo. Vždyť jsem mu to nechával na stole. Šéf o tom ví. Ne, to mi neříkej tohleto. Tati, pojďme s tím nahoru. Teď ne, zlatíčko. Chceš mi říct, že odjel? Tati, pojď si házet. Chytej. A ne, co děláš? To snad není možný, to je služební. Ahoj, ty seš Anička. Jo, to jsem já. Mám tě zít za Honzíkem. A kde je Honzík? Kousek od nás, už na tebe čeká, tak pojď. Tak jo. Thank you.
Kybergrooming je psychická manipulace dítěte dospělým prostřednictvím moderních komunikačních technologií s cílem získat důvěru dítěte, vylákat jej na osobní sůzku a zpravidla ho sexuálně zneužít či mu jinak ublížit. Vysvětlete dětem, že ne každý je na internetu tím, za koho se vydává, a že schůzka sjednaná přes internet má svá rizika. Třetina všech dětí byla již skrze internet na schůzku pozvána. Více jak pětina na schůzku dorazila. Pokud u svého dítěte naleznete závadovou komunikaci, nic nemažte, neblokujte profil pachatele. Nahlaste vše policii, které tak pomůžete pachatele dopadnout.